Ale copak, mistře, copak? Slíbil jste mi. Větrnici, jakou svět neviděl. Ale já ji taky nevidím. Jak byste mohl? To je totiž neviditelná větrnice. A takovou, jak račte uznat, svět ještě neviděl. To jistě ne. Však my si najdeme potvůrku. Tu je. Jemináčku, ta je tlustá, jako ruka. Však taky něco váží. Je, to je vůně. Čichněte si. Pane Hostinský. Já nic necítím. Ne. Ne. To asi máte rýmu. No, rýmu. Ah, a teď se do ní pustíme. Pane Bože, ty papáňčko. Rejt jako dort. A střívko. To se jen rozplyne na jazyku. Jedno jediné soustíčko a našinec by řekl, že spořádal půl prasete. Uf. To jsem se najedl. Opravdu zázračná jítrnice. Tu ještě budu mít zítra k snídaní, k obědu i k večeři. Vy jste ji nekutnal, pane Hostinský? Ne. A to já vám tu kousek nechám. Počkejte. Budete se olizovat až za ušima. Tak. Abych měl co zakousnout. Pa-param-pam-pam, pa-ram-pam-pam, pa-ram-pam-pam.